Srimad Bhagavatam, 3rd Canto, Chapter 28, Kapila's Instructions on Devotional Service, Text 3. Srimad Bhagavatam, 3. zpěv, 28. kapitola, pokyny pána kapely k oddané službě, šloka číslo 3. Gramya dhadanam, which means that one should eat very frugally. Dalším důležitým výrazem je mita medhyadanam, což znamená, že člověk má jíst velice střídmě. It is recommended in the Vedic literatures that a yogi eat only half what he desires according to his hunger. Ve védské literatuře je doporučeno, aby yogi jedl pouze polovinu toho, kolik potřebuje na zahnání hladu. If one is so hungry that he could devour 1 pound of foodstuffs, then instead of eating 1 pound, he should consume only half a pound and supplement this with 4 ounces of water. 1/4 of the stomach should be left empty for passage of air in the stomach. Je-li tak hladový, že by mohl sníst půl kila potravy, má místo toho sníst pouze 1/4 kila a doplnit to 3 deci vody. 1/4 žaludku má zůstat prázdná, aby tam mohl proudit vzduch. If one eats in this manner, he will avoid indigestion and disease. Bude-li člověk takto jíst, vyhne se špatnému trávení a nemocem. The yogi should eat in this way, as recommended in the Srimad Bhagavatam and all other standard scriptures. To je způsob, jak se má yogi stravovat, jež doporučuje Srimad Bhagavatam a všechna ostatní uznávaná písma. The yogi should live in a secluded place wherein his yoga practice will not be disturbed. Yogi má žít v ústraní, kde jeho vykonávání jogy nebude ničím rušené. Gramya dharma nivrittischa moksha dharma rittistata mita medhyadanam shashvat vivikta kshemam sevanam. But first like to discuss this mathematical calculation here. Nejdřív bych rád hovořil o těch zdravotních záležitostech tady. So, how many ounces are in a pound? 16, right? Kolik uncí má ten pound, anglický 16 asi. So 16 ounces in a pound, and if one could eat a full pound, in other words, if he could eat that much food, then it's recommended he eats only 8 ounces. Takže tady u nás je to půl kila, vlastně potravy je řečeno, pokud člověk může jíst půl kila, má sníst jenom polovinu. And then that leaves 8 ounces left, space. Takže tam zbyde ta polovina vlastně prázdná. And so half of that should be for water. A půlka z té poloviny zase by měla být naplněna vodou. 4 ounces. And then the other half should be left open for air. A ta další polovina té poloviny by měla zůstat prázdná, to znamená 1/4 už pro vzduch. This is a yogi. Takže to je yogi. If we stuff the whole stomach full with food, když nacpeme plný žaludek jídlem, celý žaludek jídlem, then that's overeating. Takže to je přejídání se. Atyahara is one of the causes of fall down. Atyahara je jedna z příčin poklesnutí. Overeating, or it also means atyahara means collecting more than required. Atyahara znamená přejídání, anebo také shromažďování více, než je potřeba. Atyahara prayasascha prajalpo niyamagraha janashangas chalolyamcha shadbir bhaktir vinashati. These 6 items cause the fall down, or they destroy one's devotional service. Takže těchto 6 citovaných věcí může způsobit poklesnutí dané služby. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur used to criticize his disciples if he saw that they were gaining weight, becoming fat. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati kritizoval svoje žáky, když viděl, že tloustnou.
one of the 26 qualities of a devotee is this mita medhyadanam, or mita bhuk, means eating small amounts. Jednou z 26 vlastností oddaného je právě tady ta mitya medhadanam, nebo mitya bhuk, což znamená jíst málo. Krishna says in Bhagavad Gita that yukta ahar means regulated or moderate eating. Krishna říká v Bhagavad Gita yukta ahara. Yukta ahara znamená takové střídmé jedení. Yukta ahara viharascha, yukta chestasya karmasu, yukta svapna vabhodasya, yogo bhavati dukkha. So the key word here is yukta, or means moderate or regulated. Takže zde je tím hlavním slovem yukta, což znamená střídmé. Everything should be done in moderation. Vše bychom měli dělat střídmě. Moderate eating, moderate working, moderate sleeping. Měli bychom střídmě jíst, střídmě pracovat, střídmě odpočívat. Nothing too extreme. Nic extrémního. Not too much eating or too little eating either. Neměli bychom jíst příliš, ale také příliš málo. If someone is fasting too much, then he also will not be able to perform yoga properly. Pokud někdo se příliš postí, také nebude schopen správně vykonávat jogu. Controlling the mind and controlling the senses. Why is one fasting too much? Nebude schopen ovládat mysl a smysly, když se příliš postí. If he's fasting for moksha dharma, if he wants to become liberated or get free from the material world, then that fasting can be accepted. Takže pokud se postí proto, aby se osvobodil z tohoto světa, tak to se dá přijmout. But not fasting for some material purpose. Ale neměl by se postit pro nějaké hmotné účely. It's like there was one famous faster. He was a politician. So whenever he didn't like the way the politics were going, okay, and now I'm going to fast until death unless you do what I say. Takže byl jeden známý politik, který rád držel pusty, kdykoliv se něco dělo v politice, tak řekl, OK, teďka nejím, dokud nebude po mém. And many times he did that. A mnohokrát to udělal. And he would do it. He would fast, and they knew that if he fasted one more day, he would fast for, I don't know how many days, 20, 60, 40 days. So 40 days, and they knew if he fasted one more day, he would be dead. So then they would say, well, we have to, all right. We don't want him to die. So they would give in to his political desires. Takže on skutečně ty pusty držel dokonce 40 dní půst. Oni věděli, když bude držet půst ještě jeden den, tak umře, tak říkali, tak v pořádku, no, tak ať je po tvém. So he was a very great advocate of fasting, but for the wrong reason. Takže on byl velkým propagátorem držení půstu, ale za špatnými účely. In Northern Ireland there was one famous man, he fasted till death because he was objecting to the opposite group. You know, the Protestants and the Catholics have been fighting there for a long time. So he was protesting and he fasted till death. Takže v Irsku byl nějaký člověk, který taky držel půst. Tam byli ty katolíci s protestanty, nějaký ty problémy, takže on držel půst, až umřel. Potom z toho. So that type of fasting is not recommended. Takže takový půst není doporučen. Or one may fast so that they can become very beautiful. Nebo někdo drží také půst proto, aby byl pěkný. That type of fasting is also not desirable. To také není žádoucí půst. Too much eating, too little eating. No, better to eat the right amount, in the middle, balanced. Takže ani moc, ani málo, nejlepší je jíst přesně tolik, kolik je potřeba, vyváženě. In another place, Prabhupada explains that generally one who's making advancement in spiritual life only eats once a day. A na jiném místě Šla Prabhupada vysvětluje, že ten, kdo chce skutečně dělat pokrok v duchovním životě, jí jenom jednou denně.
one only eats once a day, it's very difficult to overeat. Když člověk jednou denně, je těžké se přejídat. So another point here is gramya dharma. So gramya is translated as conventional. Takže dalším bodem zde je gramya dharma. Gramya znamená jako tradiční. Traditional, yeah. Another meaning for gramya means village, according to the customs, ordinary customs. Takže v tom obyčejném jako prostředí gramya znamená vesnice. It's like Krishna, when he was a child, he asked his father, "What is this Indra Yagya that you're preparing? Is this a gramya dharma? Is this just a conventional, traditional, or is this from the scriptures? What is this?" Stejně jako Krishna, když se ptal svého otce Nandi Maharáče, když dělali tu oběť pro Indru, je tohleto gramya dharma? Jestli je to jenom ta místní tradice nějaká, nebo jestli je to spisem. And what did Nanda Maharaj reply? A co Nanda Maharáč odpověděl? Yeah, it's gramya. He said, "Yeah, it's more or less traditional." Takže říkal, ano, je to víceméně tady tradiční. Taková, Krishna didn't like it. Krishnovi se to nelíbilo. He wanted, just give this up. Říkal, tak toho nechte. Same thing Lord Kapila is saying here. Give up these traditional practices. Stejnou věc říká tady pán Kapladev. Zanech těch tradičních činností. Another example was Lord Chaitanya approached his mother one day and he requested her, "I have one request from you." Že stejně tak pán Chaitanya jednoho dne přišel za svojí matkou a říkal, chci se tě na něco zeptat. She said, "Yes, son, whatever you like." Ona říkala, ano, synku, cokoliv chceš. He said, "Please observe the fast on Ekadashi." Tak on říkal, prosím tě, drž půst na Ekadáši. Because there was a traditional, some kind of common superstition or misunderstanding, whatever, that women didn't have to, a woman who's, maybe was a widow. Widow means the woman whose husband has passed away, that she doesn't have to observe the fasting on the Kaddish. Or a married woman, something like that. Takže on ji požádal, protože v té době tam existovalo nějaké nedorozumění, špatné pochopení, kdy žena, která byla buď vdaná nebo vdova, něco takového, nemusela držet půsty. In other words, in the village there, or that region, that area, they had come up with this idea that such a woman didn't have to perform the fasting on Ekadashi. Prostě v té oblasti nebo v té vesnici dostali nápad, že takováto žena nemusí držet na Ekadáši půst. But just because a group or a particular region adopts a certain custom, that doesn't mean that it's correct. Takže jenom proto, že určitá skupina lidí nebo vesnice nebo určitá oblast přijme určité zvyky, neznamená, že to je správně. For example, there's some religions now, and they say that in our religion we eat meat because we say in our religion it says that animals have no souls. Jako dneska jsou náboženství, kde říkají, my v našem náboženství jíme maso, protože v našem náboženství my si myslíme, že zvířata nemají duši. It's interesting. In that same religious teaching, they say that it's okay. Our religion says it's okay to eat meat. Je zajímavé, že v tom stejném náboženském učení říkají, že je to v pořádku jíst maso. As long as it has to be consecrated. You know what consecrated? Purified by the priest. Dokud můžeme jíst maso, ale musí být posvěceno knězem. Like the kosher laws. So that means the priest, he supervises that the food is prepared in a particular way. So that's called kosher. Takže tím způsobem kněz musí dohlédnout, že to jídlo je připraveno určitým způsobem.
the meat is okay to eat as long as it's not mixed with milk products. Takže říkají, že maso je v pořádku, to se může jíst, ale nesmí se míchat s mléčnými výrobky. No, so that's good. Prabhupada said, yes, it's better than eating ordinary food, ordinary meat. Takže říkala, no to je lepší než jíst obyčejné maso. But it's still sinful. Ale stále je to hříšné. Slightly less sinful. Je to trošku méně hříšné. So, in other words, their religious practices, it's a little less sinful than those who don't follow the religious practice. Jinými slovy, jejich náboženské činnosti jsou trošku méně hříšnější než ty ostatní hříšné. That's the problem with conventional dharma or this gramya dharma. A to je problém tady s tou tradiční dharmou. No. Just like even in the Vedas, there's allowance for eating goats. Jako ve Védách tam existuje svolení pro jezení kos. It's religious. Je to náboženská činnost. Yes, it's religious. Ano je. But it's gramya dharma. It's for those who are attached to sense gratification and material things. Ale je to gramya dharma. Je to jenom pro ty, kdo jsou připoutáni k uspokojování smyslů a k hmotným věcem. Those who are eating goats according to dharma, the scriptures, they're not expecting to get liberation because they even whisper into the ear of the goat. Takže ti, kdo jedí kozy podle těchto náboženských předpisů, ani neočekávají, že získají nějaké osvobození, protože oni dokonce šeptají do ucha té kozy. They whisper that now I'm eating you, and in your next life you'll be able to eat me. Říkají, teďka já jím tebe a v příštím životě můžeš sníst ty mě. Mangsa, kadati mangsa. So where's the liberation? I'm going to have to come back so I can be eaten by this goat. Takže kde je otázka osvobození? Já se musím vrátit, aby mě mohla ta koza sníst zase. That's not liberation. To není osvobození. He's already planning to come back so he can be eaten. On už plánuje, že se vrátí, aby mohl být snězen. What a nice future, huh? To je hezká budoucnost. Something to look forward to. Takže to je něco, na co se můžeme těšit. My next life, I'll be eaten by the goat. V příštím životě budu snězen touto kozou. At least they have the knowledge of what happens though. That's good. Oni mají aspoň poznání o tom, co se stane, a to je dobré. The foolish people in the West, they're eating so many animals and they don't know that they're going to be eaten in the next life themselves. Hloupí lidé na západě jedí tolik zvířat a nevědí, že ta zvířata je zase v příštím životě sní. They're living in some fool's paradise that I'm going to heaven. I'm going to go back to, God and everything's going to be nice. Oni žijou v nějakém utopické představě, že budou k Bohu někam a do ráje a že bude všechno hezké. What about the statement in their scripture? As you sow, so shall you reap. A co o tom výroku v jejich písmu, jak zaseješ, tak sklidíš. An eye for an eye and a tooth for a tooth. A oko za oko a zub za zub. So many instructions there that you should not kill these animals, you shouldn't eat meat. Je tam tolik pokynů, které říkají, že bychom neměli jíst maso. But they ignore that part. They don't like that part. Ale tyhle části oni ignorují, to se jim nelíbí. This is why there's so many different religions. Proto existuje tolik různých náboženství. Because some people, they don't like certain parts. I don't like this part. Let's start a new religion. We'll start a religion without that part. Takže jim se nelíbí určitá část toho náboženství, tak začnou novou náboženskou skupinu a vynechají tu část. Another group says, yes, but I'd like to add something. Let's start a new religion, we add one more thing. Ale zase jiná skupina říká, my bychom rádi něco přidali, tak zase začnou nové náboženství a něco přidají. Another group says, they took that part out, I like that, but they need to take out some more things, so let's start a new religion. A někdo jiný zase říká, no to s tím souhlasím, že tyhle věci vynechali, ale je potřeba vynechat ještě další věci, tak začnou další nové náboženství. So in this way, you have so many hundreds and thousands of religions. Proto existuje stovky a tisíce církví. Dharmam tu sakshat bhagavat pranitam.
But it's not religion if it's altered from what God originally gave. Ale to není náboženství, když se to liší od toho, co Bůh původně dal. Nevertheless, still the following of scriptural injunctions, dharma, even if it aims at material well-being, it's still dharma. It's still called dharma, and it cannot be rejected for all aspects of society. Takže nicméně tady ty činnosti, vlastně, které jsou zde popsány, jsou přeci jenom dharma. No, i když but Kapila Dev here is saying for a devotee, for one who's a devotee, he should give up the lower forms of dharma. A nemohou být zakázány všem kruhům ve společnosti, ale zde Kapladev říká, pro oddaného tato dharma není. Oddaný by se měl vzdát této dharmy. There was a discussion between Srila Prabhupada and one Dr. Patel in Mumbai one time. V Bombeji jednou diskutoval Srila Prabhupada s doktorem Patelem. So this man, Dr. Patel, he was a friend of Prabhupada's. Ten doktor Patel byl Prabhupádův přítel. And he was a bit of a scholar. On byl taky určitým způsobem učenec. And he liked to argue with Prabhupada. A rád s Prabhupádou argumentoval. And Prabhupada liked to argue with him also. A Prabhupada zase rád argumentoval s ním. So one day they were taking their morning walk on the beach. Jednoho dne šli na procházku na pláž. And Dr. Patel, he was praising this one scholar, I guess writer or saintly person or something. He was praising him before Prabhupada. A doktor Patel před Prabhupádou chválil nějakého učence, možná byl spisovatel, světec. He was quite, liberal. A byl velice liberální. He was a Hindu. Byl to Hindu. So he was praising this particular person that he's, very wonderful, high teaching, so wonderful. Tak on ho chválil, říkal, ten je úžasný, tak vysoké učení předkládá, úžasný je. So Prabhupada said, well, what does he say? A Prabhupada říkal, co říká? So Dr. Patel read one statement of his. A tak doktor Patel přečetl od něj jakýsi výrok. And the statement was that he said, even if the scriptures say that it's okay to eat meat, I reject it. A ten výrok zněl, i když písma dovolují jíst maso, já to odmítám. But Dr. Patel said, yeah, this is very good. A doktor Patel říkal, ano, to je velice dobré. Prabhupada said, this is Buddhism. Prabhupada řekl, to je buddhismus. Dr. Patel said, what do you mean Buddhism? A ten Patel říkal, co ti myslíte, buddhismus? Yeah, this is Buddhism, atheism. Říkal, ano, to je buddhismus, ateismus. What do you mean this is atheism, Buddhism? Ale co ti myslíte, jakože to je ateismus? This is the highest principle. Vždyť to je ten nejvyšší princip. That the man is saying that even if the scriptures say it's all right to eat meat, I won't eat meat. I'm so advanced, I'm so non-violent. Když on říká, že i když písma dovolí jíst maso, já to nebudu dělat. On je tak vznešený, tak pokročilý, nenásilný. Yes, Prabhupada said, this is Buddhism. Ano, Prabhupada říkal, to je buddhismus. Because Buddha, he rejected the scriptures and he said, he made up his own non-violent dharma, made up his own religion, but he rejected the Vedas that allowed for animal killing. To je buddhismus, protože Buddha zavrhl písma. On vytvořil svoje vlastní dharmu, nenásilí a nejezení masa, ale zavrhl Védy, kde je jezení masa dovoleno. So anyway, a big argument ensued. Takže potom se z toho rozvinulo velký argument. Dr. Patel couldn't understand. A doktor Patel to nemohl pochopit.
he just couldn't understand that it was right for anyone to eat meat. Nemohl doktor Patel pochopit, že by vůbec pro někoho mohlo být správné jíst maso. He was a vegetarian and of course very proud of being a vegetarian. On byl vegetarián a byl na to velice pyšný. And so he was even accusing Prabhupada. He was accusing Prabhupada. How can you advise meat eating? A dokonce se zlobil na Prabhupádu. Říkal, jak můžete tady doporučovat jezení masa? Prabhupada said, I'm not advising meat eating. Ne, já tady nedoporučuji jedení masa, říkal Prabhupada. But we cannot reject the scriptures that allow for it for a certain class of person. Ale my nemůžeme zavrhnout písma, která to pro určitou třídu lidí dovolují. Of course, a devotee will never eat meat. Samozřejmě, oddaný nikdy maso jíst nebude. But not everyone is a devotee. Ale ne každý je oddaný. And if you don't allow them to eat meat according to the scriptural injunctions, they'll eat meat from the slaughterhouse. A když jim nedovolíš jíst maso podle těch příkazů písem, tak budou jíst maso z jatek. So it's better they eat meat according to religious principle. Proto je pro ně lepší, aby jedli maso podle náboženských zásad. Then at least gradually they'll become free from that habit. Potom aspoň postupně tam bude naděje, že se zbaví toho návyku. He gave the example that in a pharmacy there's all different types of medicines. A dal příklad, že v lékařství existuje mnoho různých druhů léků. So it's not that every patient takes every medicine. There's some medicine for one patient, another medicine for another disease, different medicines. Není to tak, že každý pacient jí stejnou medicínu, stejné léky. Jsou různé léky pro různé pacienty. So, but those who want to get out of the material world, well, those who are interested in moksha or liberation, they should give up the dharma for those who want to remain in the material world. Ale ti, kdo se chtějí vymanit z hmotného světa, dosáhnout mokša, osvobození, ty by se měli vzdát dharmy, která platí pro ty, kdo chtějí zůstat v tomto světě. They should give up the lower forms of dharma and take the higher form of dharma. Měli by zanechat nižších podob dharmy a přijmout vyšší podoby dharmy. Very important point here. To je velice důležitý bod tady. Sometimes when we take to Krishna consciousness, we may have in our previous activities, we may have been practicing some lower forms of dharma. A předtím, než jsme přijali vědomí Krishny, tak jsme mohli praktikovat nějakou nižší podobu dharmy. Christmas trees, Santa Claus, Easter bunnies. Takže jsme mohli vánoční stromečky a ten, jak se jmenuje, Santa Claus, Mikuláš. Jo. You got that Easter bunny? Easter bunny? No. Oh, Easter bunny. Tell them what Easter bunny. You don't have that? Velikonoční zajíc, jo. You don't have Easter bunnies here? No, no. No Easter bunnies. No, I'm sure you have something similar. Yeah, something similar. Similar, yeah. Yeah. We paint him on the eggs. But Eggs, painting the eggs, yes. Easter eggs. So all these are very low forms of, you could even say concocted forms of religion. Takže, yes. Takže to jsou velice nízké, můžeme říct, vymyšlené podoby náboženství. Yes, in some places, if they have Thanksgiving, they celebrate. If they don't have a turkey, they think, it's not religious. It's not a religious ceremony. A když je díkuvzdání v některých částech světa, co to je turkey? Zase. Cože? Krocan, že jo? Krocan. Tak když nemají krocana, tak to vůbec si říkají, to není vůbec náboženská. So what does slaughtering a turkey have to do with, giving thanks to God? Takže co má zabíjení krocana společného s děkováním Bohu? So anyway, these dharma, they have to be given up if we want to get out of the material world. Takže všechny tyto dharmy, těch je potřeba se vzdát, pokud chceme opustit hmotný svět.
Because the ultimate principle is it's not really dharma. Protože tím konečným principem ve skutečnosti není It's dharma. so-called dharma. Je to takzvaná dharma. Bhagavatam says in the second verse, who knows the second verse of the Bhagavatam? Takže v druhém verši Bhagavatamu je řečeno. First canto, second verse. Kdo zná ten druhý verš Bhagavatamu? Dharma, you know? Go ahead. Dharma projita koitavotra paramo nirmatsaranam satam. Yes. He says, dharma projita koitava. Koitava dharma, cheating religion, is rejected in the beginning of Srimad Bhagavatam. Takže v tomto druhém verši Bhagavatamu je řečeno, že kaitava dharma, ta různá podvodná náboženství jsou zavržena ve Srimad Bhagavatamu, už v druhém verši. And what is that koitava dharma? A co to je kaitava dharma? Anything that is not meant for elevating the person out of the material world. Anything that will not bring him back to love of Godhead. Je to vše, vlastně vše ostatní, vše, co nepřivede člověka k lásce k Bohu, co ho nepovýší nad úroveň hmotného světa k lásce k Bohu. And that includes practically everything. A to zahrnuje prakticky všechno. All has to be rejected. Vše má být zavrženo. Srimad Bhagavatam begins at the point of pure devotional service. Srimad Bhagavatam začíná v bodě nebo na úrovni čisté oddané služby. That's why it's such a special scripture. Proto je to tak zvláštní písmo. You can't compare Srimad Bhagavatam to any other scripture. Srimad Bhagavatam se nedá s ničím srovnávat. Nigamakalpataror galitam palam shukamakad amritad drava samyutam pibata bhagavatam rasam alayam ahuraho rasika bhuvibhag bhavaka. This is what is the need for any other scripture? This is, everything's there. A jaká je potřeba číst nějaké jiné písmo? Všechno je tady. It's like Mahabharata. It's not on the same level as Srimad Bhagavatam. Jako Mahabharata, ta není na stejné úrovni jako Srimad Bhagavatam. There are some nice sections, of course, of Mahabharata. Samozřejmě, že v Mahabharatě jsou pěkné pasáže, discussing where Krishna is present, so those are transcendental. Kde Krishna je přítomen, tak to jsou transcendentální pasáže. But there are also parts of Mahabharata, large sections, where simply it's advised you should perform this sacrifice to this demigod, and then you'll be able to get this benefit, and if you do this yajna, you'll get this much material benefit, you'll be able to enjoy this material thing. Ale jsou tam dost velké pasáže, kde je popsáno, když budeš dělat oběť pro tohoto poloboha, dostaneš tuto výhodu, když budeš dělat tady tu jagju, tak z toho získáš tady ten prospěch. That's not spiritual. Ale to není duchovní. That's not transcendental. To není transcendentální. So Bhagavatam goes beyond that. Takže Bhagavatam jde nad to. Bhagavatam rejects it. Bhagavatam to zavrhuje. Just as Narad Muni, he chastised Vyasadeva. Why have you given all this gramya dharma in the Vedas? What have you done? A stejně jako Narada Muni pokáral Vyasadevu, říkal mu, proč si popsal celou tu gramya dharmu ve Védách. You're keeping all the people in the material world. Teďka tím držíš všechny lidi v hmotném světě. Now, what will you do? Teďka co budeš dělat? You didn't describe the glories of pure devotional service sufficiently. Ty jsi nepopsal slávu čisté oddané služby dostatečně. So then, Vyasadeva, he compiled Srimad Bhagavatam. A tak potom Vyasadeva sestavil Srimad Bhagavatam. Any questions? Nějaké otázky? There is 18 Puranas, which are divided according to modes of nature. And Bhagavatam is this 18 one or 19? 18. 18, 18. One of the 6 in the mode of goodness, but it's actually Shuddhasattva. Je to jedna z Puran v kvalitě dobrá, ale ve skutečnosti je to Shuddhasattva. It was
You were speaking here about this one day eating. You was one day. Eating once a day. And Prabhupada gave also other things like chanting japa before Mangala, like this in the morning. So certain things like this. So it's really dependent, our advancement on I spiritual don't remember platform. Mangalarti, that you had to chant the rounds before Mangalarti. Říkal jsi, ne? Japu před Mangala? I don't remember hearing that one. Anyway. So if it's our spiritual advancement really dependent on those points, or... Well, if Prabhupada actually said them, then of course they have value. Takže jestli Prabhupada tyto věci opravdu řekl, tak samozřejmě mají svoji hodnotu. Sometimes things go around that are Prabhupada said, I didn't say. Takže někdy jdou okolo věci, které takzvaně Prabhupada řekl, ale on je neřekl. For example, one time they said, Prabhupada, we heard that you said that eating grains is for horses. Grains are for horses. Jednou říkali Prabhupádovi, slyšeli jsme, že jste řekl, že jíst obilniny je pro koně. But I'm eating grains. Prabhupád řekl, já jím obilniny. So somehow or other this Prabhupada said had started and went around, but Prabhupada said, I never said that. Takže nějakým způsobem se objevil prostě ten fenomén toho Prabhupád řekl, ale Prabhupád říkal, já jsem to nikdy neřekl. Well, but anyway, the statement is a fair statement. It's a complete statement. He said that generally those who are making advancement, they eat once a day. Takže tady je to obecný výrok. Prabhupád řekl, obecně řečeno, ti, kdo chtějí dělat pokrok, jedí jednou denně. It doesn't mean in all circumstances. There may be some others also who are advancing, takže who don't eat once a day. To neznamená za každých okolností. Jsou třeba jiné okolnosti nebo jiní, kteří dělají pokrok a nejedí jednou denně. If one eats prasadam, he can eat more than once a day if he likes. Když člověk jí prasáda, může jíst víc než jednou denně, pokud chce. But generally the renunciates, they know that controlling the tongue is the primary principle in making spiritual advancement. Ale obecně řečeno ti, kdo jsou v tom odříkavém stavu životním, tak vědí, že ovládat jazyk je jeden z těch hlavních věcí. Ataksi Krishna namadi nabhavet grayam indriyai sevan mukhi jivado svayameva spuratyata. So controlling the tongue, it's the beginning, it's you could say, primary principle of devotional service. Takže v tomto verši je řečeno, že ovládat jazyk je velice důležité, je to vlastně prvotní zásada. Because if one controls the tongue, then he can control the other senses. But if he doesn't control the tongue, he won't be able to control the other senses either. Protože když člověk ovládá svůj jazyk, potom může ovládat i ostatní smysly. Pokud ho neovládá, tak nebude ovládat ani ostatní smysly. So here a few lines in his job. So he thought that one thing is our spiritual level of our spiritual advancement, but another thing is also our professionality in this certain kind of job. So his question is how much it's important to be professional in this kind of activity in the field we want to preach. We're reading that. We're reading that one should be expert in his... we just read that yesterday, wasn't it? One should execute his prescribed duties to the best of his ability. Takže včera jsme to četli, tady člověk má vykonávat své předepsané povinnosti, jak nejlépe umí. So whatever we're doing, it should be for Krishna and we should do it expertly. Takže cokoliv děláme, bychom měli dělat pro Krishnu, ale velice zkušeně, expertně. But first of all, we should be devotees, and only second, we should be professional. Takže v první řadě ovšem musíme být oddaní a teprve až na druhém místě máme být profesionálové. Not first I'm a professional and second devotee. Ne, že nejdřív jsem profesionál a až na druhém místě oddaný. Because if I think, for example, I'm a musician, or I'm a scholar, or
I'm a mother, or whatever it may be, before being a devotee, then we will still be attached to the material world, material conception. Takže když si budeme myslet, já jsem umělec, nebo učenec, nebo matka, nebo cokoliv, na prvním místě a potom teprve jsem oddaný, tak zůstaneme připoutáni k hmotnému světu. First I'm a devotee, and second I have this occupation. Nejdříve jsem oddaný a až na druhém místě mám tyto předepsané povinnosti. Just like the Brahmins, the yogic Brahmins in Vrindavan, they were performing their sacrifice. Jako ti brahmani, kteří vykonávali oběti ve Vrindavanu. Pro ně byla na prvním místě oběť. So, according to their Gramya Dharma, or what have you, there are certain times that the food can be accepted and distributed, and certain times not. Podle jejich grámia, dharmy nebo čehokoliv, co tam měli, jídlo mohlo být v určité době přijato a v určité a rozdáváno, že v určité době ne. Just like even if we were having a yajna here, and we had some fruits around the yajna, and someone said, "Could I have an apple?" We'd say, "No, this is yajna now. We're not taking. This is not for eating right now." Stejně jako my, když děláme tady nějakou oběť a okolo ohně máme to ovoce, máme to nazdobené a někdo přijde a řekl, mohl bych si vzít jabko, my mu řekneme, ne, teď je yajna, teď nemůžeš jíst. They had the yajna and all the fruits and different things were there, and these little boys, coward boys, said, "Can we have some of that food?" Takže oni tam měli jagju a okolo to ovoce všechno a ty malí pasáčci přišli a říkali, no, this is not the right time. Říkali, ne, teď není ta správná doba. But it's for Krishna. Ale je to pro Krishnu. And they said, no. That was their great mistake. A ty pasáči říkali, ale to je pro Krishnu, to chceme. A ty brahmani říkali, they should have said, oh, it's for Krishna? A to byla velká chyba, kterou udělali. Oni měli říct, take whatever you like. Oni měli říct, to je pro Krishnu, no, tak to si vemte, co chcete. It's against the rules. It's not the right time. Ale oni řekli, ne, to je proti pravidlům, není správná doba. So they were professional brahmanas. They weren't devotee brahmanas. Takže oni byli profesionální brahmanové, oni nebyli oddaní brahmanové. Krishna was asking for food. They said, no, it's against the rules. Takže Krishna žádal o jídlo, oni řekli, ne, je to proti pravidlům. We follow the rules, not Krishna. My následujeme pravidla, ne Krishnu. We're professionals. My jsme profesionálové. And we professionals, we don't give food out in the middle of the yajna. A my profesionálové nerozdáváme jídlo prostřed jaggy. But if Krishna wants the food, why should you be a professional? Give him what he wants. Ale když chce Krishna jídlo, tak proč jsi profesionál teďka, proč mu ho nedáš? It's like the gopis. Ramya kache upasana vrajavadu vargena nakalpita. They're the highest form of worship of Krishna. A gopi, ty jsou na nejvyšší úrovni uctívání Krishny. They even forsook the dharma of being a chaste wife. They gave up that. Oni dokonce se vzdali té dharmy být čestné ženy, dokonce toho se vzdali. Krishna was calling them with his flute, come out and dance with me. Krishna je lákal svojí flétnou, pojďte a tančete se mnou. If they had said, but I'm married. A kdyby řekli, ale já jsem vdaná. They would have failed. Tak to by bylo špatné. Krishna said, I know you're married. Krishna řekl, já vím, že jsi vdaná. Still come. Ale pojď. And they said, all right. Oni řekli v pořádku. So therefore they're the highest. Takže proto jsou nejvyšší. They gave up the lower dharma for the higher dharma of serving Krishna. Oni se vzdali té nižší dharmy pro vyšší dharmu sloužit Krishnovi. But that doesn't mean some woman should think, the gopis went out and danced with some other man other than their husband. I'll also do that. Ale to neznamená, že by si nějaké ženy měly myslet, gopi odešli z domu, aby tančili s nějakým jiným mužem, tak já to taky udělám. You can only go
and dance with someone other than your husband if it's with Krishna. No one else. Žena může odejít a tančit s někým jiným, než se svým manželem jenom, když ten někdo jiný je Krishna. S někým jiným. I think the lady, did you have, Greta Manjar, you had a question? Sveta. Kalisanta Upanishad, in which mode of nature it's situated. Harinama, Harinama, Harinama eva kevalam, kalo nasteva, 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 gatiranyata. That's transcendental. Takže to je transcendentální. You have a question. Proč ty vyšší dárny je tam uváděno, že tohle je jediná cesta? Proč se tam jako uvádí, protože lidi tam nejsou schopni. U každý ty dharmy, jako myslím. Tam nejsou schopni přidat vyšší dárny, protože tam právě jsou nevědí výrokem, který tam mají. Takže jako musí jenom to následovat ostatní. Why, in these lower dharmas, why it is said in the scriptures that this is only way and this is only proper way, so he thinks that then it prevents people to go higher. No. When a patient comes in and the patient has some problems with his body, the doctor says, you must take this medicine, only this medicine, no other medicine, exactly as I say, no other way. Do you understand? Takže když přijde pacient za doktorem, tak doktor mu řekne, teď musíš brát tady ten lék, žádný jiný lék, jenom tenhle ten, který jsem ti řekl. Rozumíš? If the patient says, I know someone else, he takes different medicines. A když ten pacient řekne, ale já mám tady známého a ten... The doctor will say, no, no, no. Doktor řekne, ne. Only this way. Nasteva, nasteva, nasteva. Jenom tohle. Because if he takes anything else, it will be harmful. Když by vzal jinou medicínu, tak by mu to uškodilo. And that's correct. A to je správně. He has to convince the patient that you only follow this remedy. On musí přesvědčit toho pacienta, aby užíval jenom tuhle léčbu. But then, yes, when the patient is ready, then he gets higher instruction. Ale potom samozřejmě, když je pacient připraven, tak dostane vyšší instrukce. So, what is the highest instruction? Krishna says, Sarva Dharman Parichaja, Mamekam Sharanam Braja. Give up everything else now and just listen to me. That's the highest. There's no higher than that. Takže, a co je ten vyšší pokyn? Ten nejvyšší pokyn je, Krishna ho dává v Bhagavad Gita, Sarva Dharma, odevzdej se jenom mě a nikomu jinému. To je ten nejvyšší pokyn. Další ne. In the Mahabharata, Pandavas sometimes went for hunting in the forest, and they also, as Kshatriyas, were allowed to eat meat. They had eaten. They didn't eat. They didn't. Only Bhima sometimes. Jenom Bhima někdy jedl maso, Pándovci ne. The others didn't. Ostatní ho nejedli. Why? Yeah. Why Bhima could? Or how is it that Bhima could eat? Vrikodara Vrkodara means voracious eater. znamená obrovský jedlík. He performed Herculean tasks also. On dělal také ty herkulovské činy. So one can eat huge amounts if he can perform Herculean tasks. Člověk může jíst obrovské množství jídla, když potom může dělat obrovské Garuda činy. also eats snakes and fish, but it's not sinful for him. Garuda také jí hady a ryby, ale není to pro něj hříšné.
One time, one sage, he cursed Garuda because he was eating too many fish. Jeden světec jednou proklel Garudu za to, že jí hodně ryb. But that sage, he fell down because of cursing Garuda. Ale on potom poklesl ten světec za to, že Garudu proklel. Anything else? Srimad Bhagavatam ki jai.